Kata, na ulici jste samozřejmě poznat mohli, zejména protože to byla osoba obecně známá. Není pravdou, že by se katové maskovali červenými kápěmi nebo škraboškami. Naopak v některých případech, jak víme z dochovaných dřevorytů, tak bylo možné v popravním průvodu kata poznat právě podle toho, že se jednalo o nejlépe oblečenou postavu v celém tom průvodu. Faktem je, že katové patřili mezi nečestné lidi, mezi nečisté lidi, ta společnost se jich stranila. Na straně druhé byli to lidé, kteří poměrně často, ač to nebylo pravidlem, se těšili určitých nevýznamných ekonomických statků. Trest stětí mečem byl brán jako v podstatě určitá forma milosrdenství, jednalo se o čistou, jistou smrt, naopak oběšení bylo způsob popravy, který člověka svým způsobem dehonestoval a špinil ho i při tom odchodu z tohoto světa. Popravčí mistr Jan Mydlář na staroměstském náměstí zkušenou rukou popravil 24 odsouzenců mečem. 3 odsouzence přivedl na druhou stranu za využití dehonestujícího oběšení. Nevěšel se na oprátce toho typu s velkým výrazným uzlem, tak jak se často předkládá v literatuře, vyšel se na prosté zdvojené oprátce, která se vložila tomu odsouzenému na krk a následně se jeden ten konec připevnil na hák těsně pod břevnem šibenice. Nezůstaly pouze u užití meče a oprátky, ale byly ještě rozšířené o další některé prvky, které v podstatě byly zrcadlením toho provinění, kterého se měli vůči císaři dopustit. Jan Jesenius byl zbaven jazyka, který mu popravčí mistr vyňal za použití zvláštního druhu kleští a ostrého nože. Někteří další odsouzení počínají šlikem, byli odsouzeni ke ztrátě pravice, kterou křivě přísahali císaři věrnost a pak tuto přísahu porušili. A Martin Fruwein byl odsouzen k rozčtvrcení, které ještě více mělo dehonestovat jeho ostatky, které zůstaly po té, co si sám sáhl na život. Snažili jsme se o to vyvracet mýty, které k těmto úkonům patří, například mýtus o tom, že se ruka odsekává tnutím sekerou. Za tímto účelem naopak kat používal k tomu upravený sekáč nebo klín a přesný úder kladivem v rámci trestů, které proběhly po bitvě na Bílé hoře, to patřilo také vymrskání, ke kterému byla používána březová metla, nebo přebití jazyka k břevnu šibenice, za kterým to účelem kat použil speciálně pro tento účel vyrobený dlouhý hřeb.